Na TikTok natáčím půl roku. Na celých 10 měsíců. Teď v únoru to bude rok. Nějak aktivně, tak rok. Přes rok. Přes rok. Rok a pol. Asi dva roky. Kouší to asi třetím rokem. Tři, čtyř let? No, já natáčím už od musicly, ale jako lidi to začali koukat až teď. Jo. Jako občas jo, ale není to zase. Tohle je legit Caps, ale podle mě ten týpek vypadá líp jak Caps. A já nevím, nikdy jsem neviděl z Capsa tak z dobrýho úhlu. Já mu z toho jeho mrtkého úhlu na streamu. Tolik. Poznávaj. Jo, poznávaj. Jo, fialý vlasy, takže to není tak těžký. Poznávaj, no. Jo, stává se to. Je třeba jsme byli někde v klubu a teď tam za mnou přišlo třeba 10-15 lidí nějakých kluků, že mě znají z TikToku a že se s nima nevyfotím. No. Ne, úplně často asi nejvíc na kalbách, tak to vždycky třeba nějaký holky přijdou nebo nějaký kluci, dáme panáka, pokecáme. Hodně, jako hodně. Kam to lidi, týkala, že vůbec 10 letý dítě a 40 letá paní. Já jsem to vůbec nečekal, já jsem si říkal, že TikTok vole, že děti a cigáni na mě řvou. Hej, more, to je ta Lucka, hej. Já vždycky nevrách, já jsem vládě. Když někam jako jdu do většího davu nebo podobně, vím kolikrát se mi stane, když jsem jako na chodově, že mi dva, tři lidi napíšou, že mě jako potkali. Většinou to dopadne tak, že stojím někde na zastávce. Já to nechápu, mě když někdo někdy potká, tak mě napíše na Instagram. Čau Buste, byl jsi v tuhle dobu tady a tady? Kámo, proč se mě ptáš, tak jsi nás mě poznal nebo ne, kurva ne? No včera mě někdo vyfotila, seš tohle ty? Kámo, tak já nevím, píče mě nepoznáš, kurva. Někdo mě vyfotí na tajněčku a pošle mi to do direktu, jestli jsem to já. Takže vždycky otevřu ten direkt, vidím, jak mě někdo jako vyfotil, takhle zvednu hlavu a ten člověk stojí naproti mě a já jenom, kámo, what the fuck? Ne, upřímně divil jsem se tomu, když třeba jako jsem byl s kamarádama tohle a můj kámoš má 200 pade, druhý kámoš má pade a jako je poznali a já si říkám jako, tyjo, tak hej, říkám na to a natáčím 10 měsíců a nikdo. Takže když se ochomejtnu kolem mládeže nebo kolem dětí, tak to je průser, ti říkám. To je prostě, oni se na mě jako sletěj. Jako. A pak už jsou to fotky, podpisy, pokec a už nemám to soukromí, no. Prostě pokec. Jak jsou ty toky, že vnímání společnost? Šaškové. No, různě. Jak totální tašky. Který nic neumějí a jenom doma sedějí a natáčí se, jak tancujou. No, ze začátku to bylo strašně negativní. Klasika jako youtubeři, jako streameři na začátku. Odpad, nejhorší. Teď už youtuber jako není tak zvučnej nebo tak jako handlivý název nebo v povolání v uvozovkách. A TikToker je teď převzal štafetu toho linčovanýho prostě povolání, jako co to je, to není práce. Podle mě záleží na tom, jak se ten člověk projevuje. Někdo je prostě debil, že jo? Tak asi jako na nějaký kouka, jakože to je trapný, že jo? A tak co já s tím byť? Jo, jak jsem to říkala, já jsem s takým myslela, že to jsou blázni. Nejsou to blázni. Záleží, jaká je to generace. Že třeba u lidí, kteří jsou v naší generaci, tak jsou vnímáni jako normálně už, si myslím. Tak ty lidi, kteří k těm sociálním sítím nemají moc blízko a myslí si, že to není úplně práce, je to kurva velká práce, dřina, fakt že jo. Ale ty lidi, kteří to nezažívají, nemají k tomu tak blízko, to tak samozřejmě se... Jako záleží taky, co na ten TikTok točíš. Jako to teda myslím, nevím. Myslím, že to mrhání časem, blbost. Ale třeba ta starší generace si myslím, že to vnímá hůř ještě. Tak YouTube můžeš mít dřina, to taky záleží, co děláš, prosím. Můžeš dosáhat dělat YouTube, jak Mr. Beast, to už pak kurva jako je práce, je to docela hard. Albo můžeš dělat YouTube jak, nevím kdo, jak prostě Sugar Danny s webcam, že jo? Že prostě 10 minut si povídáš s kamerou. Je to prostě, že si myslí třeba, že je to banda prostě jenom děcek. A tak, no, ale je na ně pohlíženo asi víc kriticky, než by mělo být. Jako celkově, když třeba jakoby za mnou někdo přijde a někdo se tak jako zeptá, jakože kdo jsi, nebo jako kam tvoříš, já řeknu, jakože jsem jako TikToker, tak to působí tak kafe. Jako zvláštně, že to ještě to slovo není tak jako zařazený ve společnosti. Tak jako u mě, protože se bavím s lidma, který jsou jedem v pohodě, bombe. Tak jako jsou s tím úplně všichni v pohodě, nebo mi třeba řeknu, že to baví, že to sami koukají. Já pozitivně, víceméně, když budu mluvit za sebe a s ostatníma se jako nejsem v kontaktu, takže nevím. Na Slovensku veľmi v pohode. Ja som veľmi prekvapený, keď ja som začal natáčať, ľudia, čo som ich stretával, tak všetci boli tak, že ty trčí na TikTok, jak super. A veľmi pozitívne.
aspoň já jsem vnímaný okolím. Jako dřív to bylo mě všichni jako tak prostě hejtili, jo, nenáviděli, ale teď jako úplně normálně jako někoho na Instagramu nebo na YouTube. Třeba spousta lidí říkají, hej, já na tobě bude 30 probaží, jak můžeš točit TikTok, a já, no a co jako? Jako, a proč třeba děláš popeláře? Jako, proč jsi blázen? Tak může dělat třeba kuchaře, jo? Že fakt jako lidi to berou negativně. A právě hodně TikTokerů točí bizár a tím pádem jsou vnímáni špatně všichni TikTokeři, přitom jsou TikTokový kanály. Jako to říká zrovna tady prostě, který tam točí největší ovna legit. Nebo jako účty, který točí skvělý věci, nenatočí nikdy žádný bizár. Ale tak to mě zajímá. Proč mě lidi sledují? Dobrá otázka. To já právě vůbec nevím. Nevím, jsem takový jako svůj. Mám asi zajímavý život. Ne, když chci, tak jsem vtipná. Asi jsem jako vtipný, svým způsobem. Ne, nějaký kluci, se jim asi líbím. Jako hodně lidí mě začalo sledovat, když jsem se zasnoubila s klukem po 9 dnech vztahu. Asi něčím ty lidi zaujmout jako musím. Přijde mi, že mám takový specifický jako humor. A jinak asi lidi baví to, že jsem taková hodně emocionální v těch videích. Proč mě sledují lidi? Jednoduše řečeno, vím asi, co mají rádi a co chtějí. Chtějí prostě šílenost, chtějí nějaký rebelství a chtějí něco, co ještě neviděli. Protože mám nějakou personu, s kterou spousta lidí asi sympatizuje a... Že je to baví, prostě, že je to vtipný. To bylo zatím nejlepší jako víc asi. Lidí mi napsalo, že třeba přijdou z práce, mají blbý den, podívají se na moje videa, že jim to zlepší náladu. A myslím si, že jsem vtipná, takže někdy, že mi to jako vyjde. Buď jim přijdu třeba vtipná, což doufám, a nebo mi hodně lidí psalo taky, že jim přijdu hrozně pozitivní a že jim zlepšuju náladu, což je taky hrozně hezký. Co si všímám, tak oni se vlastně v tom najdu a přijde jim to možná vtipné. A dokážu se v tom najít a necítí se třeba sami. Kvůli tomu, že jsem byla jako jediná, co tancovala v obchodě. Co? Většinou jako podle trendu. Podle toho, jaký jsou trendy. Podle těch trendů, co kdo jako... Kámo, TikTok je neslo. Tam prostě do slávští všichni jenom čekaj, co bude vymyslit nějaký kokot v Americe, co bude mít views jak kokot, vole, a pak to natočíš taky všichni, ale na tom 100k prostě, to je totální hovna ta platforma, legit. Udává. Podle toho, co mě zrovna napadne a co baví mě a trendy mám asi až na druhém místě. Všetko, co mně přijde, je kontroverzné. A prostě imagine, že by takhle fungoval Twitch. Představ si, že prostě v zahraničí by prostě, já nevím, vole, streameři třeba jak začali hrát, vole, 2.20, jak se začali hrát Among. Když tam začali hrát Among, tak tady by najednou prostě lidi začali hrát Among a místo 100 lidí by zněl najednou třeba 700 lidí prostě a takhle po každý. To stejný s roleplayem a tak. Nebo to, co se teď stalo s roleplayem. No a to, já jsem byl kvůli zahraničí, to bylo kvůli tomu serveru, že tam bylo streamerů hodně. Prostě na tom TikToku je, ale či tam však funguje, ne, dosa nefunguje, tak jak na TikToku ani kokot, tak jak na TikToku. Takovým jakoby nefunguje. A přijde mi, že by to lidi mohlo pobavit alebo zaujet, tak to natočím. Asi nějaká... Jakoby nemáš tak obří views doslova. Tam na TikToku máš doslova, můžeš mít prostě nějaký... Máš tam třeba průměrně třeba 30k, tam mají na těch jejich videích, ale natočí nějaký trend ze zahraničí a mají tam klidně třeba 400k prostě. Jo. Takže se vole... Bude hrát třeba Among, ty budeš mít na čemkoliv 100 lidí a pak zapneš Among a budeš mít třeba 700 lidí, tak... To ani za kokot prostě. Situace, která se mi třeba stane, a nebo slyším, no, že se někde stala, a já je to ten content, který já dělám, tak já to prostě si nad tím řeknu, jo, ty vole, to je docela dobrý. Zveličím si to v hlavě a řeknu si, jo, to by mohlo být dobrý a natočím to. Já shitpostuju, takže se úplně nerozhodu. Já se moc nerozhoduju, prostě vždycky, když mě něco napadne, tak to natočím. Třeba 10 videí za jeden den. Já nechápu, jak funguje TikTok. On vždycky někdo natočí nějaký TikTok. A pak k tomu TikToku natočí třeba 30 videí, jak tam odpovídá na nějaký komentáře pomocí TikToku prostě. A koukám, který z toho se chytne a který ne, tak který se nechytnou, tak odstraním a který se chytnou, tak nechávám. Že to někde vidím třeba v cizině a pak se to přeboru jako do svýho, poupravím to a pak to postnu, no. Skrz inspirace ze zahraničí hodně, že prostě vidím video a říkám si, jo, to kdybych natočil tady, tak to nikdo neviděl a bude to mít úspěch. Ne, tak já točím třeba nějaký písničky, co se mě líbí. Kamo, proč prostě tady je, vypadá úplně clean a tady to vypadá, když to točil na úplně jinou kameru. Jako, a teď jakoby často tam k tomu dávám nějaký popisky, co to se... To je pravda, no. Jakoby nikdo netočil Putinovi TikTok, aby přestal s válkou, no. To má tady pravdu, to v Česku ještě nikdo neviděl. Čau, zry. Kamo, ale to se mi děje taky, to se mi děje taky. Já vždycky scrollu na TikToku, tun dun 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 dun. A vždycky tam je prostě
nějaký černok, co má prostě třeba 3 lajky a točí to prostě na nějaký Android ten TikTok. A pak zase TikTok je prostě co třeba boom, 100k, milion, boom, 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 boom. Prostě vždycky, já to nechápu proč. To chytne jakoby u hodně lidí, že to prostě s tím souhlasí jakoby lidi ostatní. Co je kurva my story? Podle sebe hlavně, jakože když se, hlavně ať se to líbí mně a až nevydávám to něco, s tím nejsem spokojený. Především podle svý nálady. No, hodně je to podle nálady. Kurva. Příští epizoda bude docela boring, idk. Počkej, co má kurva?